Serov v budoucnosti vypadá úplně stejně jako ten v minulosti. Viděli jste to! Neviděli jsme to! Radši už jezdíme přes Hradec! V tomhle bloku jsou všichni zavřeni! Lede, oči se pro nás! Každopádně... To jsem čekal. Na hrubej pytel, hrubej dret. A rozsudek zní vždycky... Pác! Soudce Dredd. Ve čtvrtek večír.